Dobrý den, do debaty jsme pozvali zástupce všech kandidujících subjektů. Los určil, kdy se kdo diskuse zúčastní. Až do pátku mezi 15. a 16. hodinou se budeme na Radiožurnálu a Českém rozhlase Plus potkávat s těmi, kdo pozvání přijali. Promluvíme o tématech, vyměníme si názory, abyste si vy, voliči, mohli udělat obrázek, jak se při volbách do Evropského parlamentu rozhodnout. Začínáme právě teď. 2019. Debaty lídrů kandidujících stran a hnutí. A na dnešní pondělní debatu pozvání přijali Andrea Bichlová, Demokratická strana zelených za práva zvířat. Dobrý den. Dobrý den. Proč vy kandidujete? Proč kandidujeme? Tak rádi. Ne, vy osobně. Já osobně. Mám ráda zvířata, byla bych ráda, kdyby se posílala jejich právní ochrana a jsem názoru, že na úrovni České republiky to bohužel asi nebude tak úspěšné, jako by to bylo na úrovni Evropské unie. Děkuju. Dalším účastníkem debaty je Petr Cibulka, Volte pravý blok www.cibulka.net. Dobrý den. Dobrý den. Stejná otázka pro vás, pane Cibulko. Proč kandidujete do Evropského parlamentu? Už desítky let... Kandiduju desítky let, ale ne desítky let do Evropské unie. Ale desítky let sleduju, jak se Evropa stále propadá do kriminality, sovětizuje se, vrch nabývají Marx satanisté, ubývá svobody, demokracie a přibývá lží, takže já bych to rád zastavil. Petr Cibulka. Radek Kňava pro Česko. Stejná otázka pro vás. Vítejte ve studiu a proč kandidujete? Dobrý den. Já si myslím, že jsme schopni u nás v ProČesko nabídnout lidi z praxe, lidi, kteří by měli přinést trošku toho prostředí z firemní sféry právě do politiky. Co to je prostředí z firemní sféry v politice? Je to jiný náhled na věc. Myslím si, že by mělo být v Evropském parlamentu víc slyšet heslo od těch lidí, kteří mají zkušenosti s firem, případně i z nějakého podnikání. Tomáš Kotora pro zdraví a sport. Dobrý den. Dobrý den. Vy kandidujete, prosím, proč? My kandidujeme proto, protože chceme něco změnit. Kandidujeme pod heslem zdravá a rozumná Evropa a zároveň i chceme, aby i čeští občané měli lepší pohled na fungování Evropské unie. A chceme proto něco dělat. Co třeba? Pro ten lepší pohled? Pro ten lepší pohled myslíme si, že by třeba Evropská unie se měla odbyrokratizovat a měla by dokázat prezentovat své pozitivní výsledky vlastní existence a vlastní práce. Třeba... Takže větší PR Evropské unie, když to zjednoduším. Větší PR jednotlivých poslanců by bylo vědět, co dělají a co udělali. Děkuju. Vladan Ševčík, Moravské zemské hnutí. Dobrý den. Vy kandidujete proč, pane Ševčíku? Tak já kandiduji proto, abych reprezentoval ty regiony, respektive Evropu regionů, čímž Morava, Čechy, Slezsko jsou, aby naopak se posilovala role těchto regionů v rámci toho evropského procesu. Jo? To znamená, aby se státní vlády a parlamenty podělili o tu moc, jak z regiony, tak s tou Evropskou unií, tak, aby to bylo vždycky efektivní, aby se vždycky rozhodovalo na té patřičné úrovni, které ten problém odpovídá. Čili zjednodušeně řečeno, ochrana společných hranic patří na Evropu, řekněme, daně patří státu, ale to, co ovlivňuje přímo ten region, tak to rozhodování by mělo být v regionálních parlamentech, nikoli na úrovni státu. Děkuju. Jaroslav Dvořák, SPOZ Praha, národní socialisté. Dobrý den. Dobrý den. Já kandiduji z posledního místa naší společné kandidátky. Z naší společné kandidátky národních socialistů a pražských zemanovců. A to především proto, abych podpořil našeho lídra, pana profesora doktora Ivana Štercla, a pomohl prosadit svým způsobem hlavní motto naší kampaně, a to je odborností proti politikaření. A co je to za logiku, že z posledního místa podporujete tu vaši jedničku? No tak já myslím, že způsob, jakým chci podpořit pana profesora, krom nějakých vlastních, řekněme, osobních kapacit a možností, taky to, že kandiduju aspoň z posledního místa a rád bych tomu něco řekl. Dobře. Děkuju. Ivan David, Svoboda a přímá demokracie, Tomio Okamura. Vítám vás po čase ve studiu Českého rozhlasu. Proč kandidujete vy, pane doktore? Já kandiduju, protože mi záleží na budoucnosti této země a na budoucnosti lidí této země. To je všechno a myslím, že se to stručně říct nedá ani. Já to nerozporuju. Děkuju. Pavel Svoboda, Křesťanská a demokratická unie, Československá strana lidová. Dobrý den. Dobrý den. Jediný europoslanec v této debatě. Proč kandidujete znovu?
kandiduji proto, aby ti občané naší země, kteří sdílejí křesťansko-demokratické zásady, jsou proevropští, konzervativní, tam měli slušné zastoupení. Děkuji vám za první kolečko otázek a odpovědí, ve kterém jste se posluchačům Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus stručně představili. My jsme požádali různé osobnosti, které žijí v některém ze států Evropské unie, anebo alespoň částečně žijí, aby se vás na něco zeptali. Jsou to lidé, kteří působí ve veřejném prostoru, jsou veřejně známí. Jednou z nich je i komentátorka a novinářka, která se pohybuje mezi Prahou a Bavorskem, Lída Rakušanová. Tady je její dotaz. Každý kandidát se zaklíná českými zájmy, které hodlá v Evropském parlamentu hájit. Můžete prosím říct, jak si ten český zájem konkrétně představujete? Čím se liší od zájmu Evropské unie? A jakým způsobem byste ho případně v tom Bruselu prosazovali? Děkujeme Lídě Rakušanové za první dotaz. Petr Cibulka, Volte pravý blok www.cibulka.net. Já rád odpovím. Já jsem přesvědčen, že Evropská unie už je dneska eurosovětský svaz, kde není svoboda ani demokracie. A jediný vzor hodný následování vidím ve Švýcarské konfederaci svobodných občanů s jejich systémem referend na všech úrovních, odvolatelnost politiků přímo občany, to je americký systém, a švýcarský armádní model, kdy každý Švýcar má doma samopal. Lída Rakušanová se ptala, co je to ten český národní zájem podle vašeho pohledu? Abychom žili v Evropské unii na bázi Švýcarské konfederace svobodných občanů, ne v Sovětském svazu. To je národní zájem České republiky a všech českých občanů. Abychom žili v Evropské unii na bázi Švýcarské konfederace, která není v Evropské unii. Ano, ano, protože v Sovětském svazu nemůže fungovat Švýcarská konfederace svobodných občanů, jak zdůraznuju. Říká Petr Cibulka. Tomáš Kotora pro zdraví a sport. Mně napadají hned dvě odpovědi. Jedna je u nás zrušit povinnost přijmout euro, povinnost. A druhá je ohledně migrace a azylové politiky. U toho eura my bychom chtěli, aby členské státy měly právo se sami rozhodnout o své měně a o tom, kdy to euro přijmou. Aby to prostě pro ně bylo výhodné, jako třeba pro nás, pro Českou republiku. U té migrace a azylové politiky, tak my samozřejmě chceme, aby veškerá odpovědnost k té migrační politice a azylové politice, aby zůstala výhradně v rukou jednotlivých členských států Evropské unie. Jestli můžu, vy tedy říkáte, že tím národním zájmem je přijmout euro tehdy, když ten, který národní stát chce. Ano. Aby to v té situaci, ekonomické situaci dané státu, tím převodem, ale vždyť to tak probíhat, je. Tak aby to bylo pro ten stát nejvýhodnější. Dobře, ale k tomu dojde. Řekněme, že Česká republika se zavázala k přijetí eura před 15 lety, ale to, kdy ho přijme, je přeci není. Ano. Doufejme, říká Petr Cibulka. Dobře, děkuji Tomáši Kotorovi. Jaroslav Dvořák, SPOZ, Praha, národní socialisté. Já bych se pokusil nejdřív zabývat tím vlastním pojmem, co tady si představuji pod tím český národní zájem. Český národní zájem já vnímám jako soubor určitých pravomocí nebo řekněme suverenit, které byly přeneseny na Evropskou unii s tím, že by se to mělo nějakým způsobem oplácet nebo vracet České republice, ale myslím si, že vlastní národní zájem český definují politici. A já se domnívám, že tak, jak to občané a voliči vnímají, tak ten princip přenesení určitých práv na tu Evropskou unii nepřináší ten kýžený efekt. Viz například jenom princip migrace. Děkuji. Děkuji Jaroslavu Dvořákovi. Zeptám se Andreje Bichlové, Demokratické strany zelených za práva zvířat. Tak já národní zájem teda vidím trošku jinde než tady kolegové. Vidím to v prosperující zemi. Zemi, která se nebude bát, že by musela vstoupit do válečného konfliktu a hlavně to vidím v zemi, která bude v Evropské unii, jak to říct, pevným partnerem všem ostatním a vidím, hlavní zájem teda vidím v setrvání v Evropské unii. Takže případě. Vy definujete český národní zájem jako setrvání v Evropské unii. Tak ono v budoucnu, jakoby, až začne opravdu následky klimatických změn, tak se současným politickým vedením, jestli to takhle bude i nadále, tak si myslím, že se ještě státy více semknou, protože jim asi nic jim ani nezbyde.
Říká Andrea Bichlová, Demokratická strana zelených za práva zvířat. Obracím se na Radka Kňavu, Hnutí pro Česko. Já si myslím, že národním zájmem České republiky je být v uskupení národů, které bude silné, které bude řešit reálné problémy lidí. A myslím si, že bychom měli hlavně v Evropské unii odstranit nerovné podmínky. Například, kdy zemědělci z jedné země mají jiné podmínky než zemědělci například u nás v Čechách. A v těchto oblastech se můžeme podívat i na dopravu, kdy například dopravci v jiných státech mají jiné podmínky mzdové než u nás, a byla tady o tom velká diskuze, takže odstraňování nerovností by byl národním zájmem. Děkuju Radkovi Kňavovi z Hnutí pro Česko. Vladan Ševčík, Moravské zemské hnutí. Já bych tady kolegu Kňavu trošku poopravil. Rozhodně bychom chtěli rovné podmínky i na Moravě, nejenom v Čechách, jo, a i ve Slezsku, protože Čechy, hold, co si budeme povídat, Čechy jsou Čechy. Ale já bych tomu chtěl... Řekněme, že Radek Kňava myslel Českou republiku. No, jenom mu to ujelo. Jenom mu to ujelo, ale není to fér. Není to fér a měli bychom se toho oprostit. Ale každopádně, já za nás a za sebe si myslím, že naším zájmem je spolupráce. Jsme země, která má 10 milionů, jsme devátí největší, co se týče počtu obyvatel v Evropské unii, a měli bychom se všemi kolem sebe spolupracovat, tak jak máme perfektní spolupráci s Rakouskem, se Slovenskem, Polskem a podobně, a jsme spolu všichni v té Evropské unii, tak tím bychom měli pokračovat a zůstat tady v tomto projektu, snažit se ho ovlivňovat. Ve chvíli, kdyby jsme chtěli být v izolaci, tak je to vždycky jenom naspět. Podívejme se na státy, které jsou v izolaci a které se uzavírají do sebe, mají z toho jenom nevýhody. To jsou například které? Podívejte se úplně do důsledku Korea, Severokorejská republika. To je stát do důsledku izolovaný. Dobře. Ale dělá si všechno sám. Ale dělá si všechno sám. Dobře. Děkuju. Vladan Ševčík, Moravské zemské hnutí. Zkušený europoslanec Pavel Svoboda, Křesťanská a demokratická unie, Československá strana lidová. Pro vás je to jednoduchá otázka, co je to český národní zájem? No především tak ta otázka nezněla. Paní Rakušanová, jestli jsem to dobře pochopil, chtěla znát nějaký rozdíl mezi českým zájmem a evropským zájmem. To byla podotázka k té otázce. Ano. A právě já vidím takový rozdíl například, když jsme řešili otázku vysílání pracovníků, kdy evidentně jde teď o to, že starší členské státy se snaží východním státům pod rouškou určitého sociálního zglajšaltování podmínek sebrat určité konkurenční výhody. Musíme se podívat na to, jaké je postavení například řidičů tyráků, když řídí automobily tyráky na území jiných států, tak, aby to vůbec existenčně bylo možné. Jiný takový příklad už tu částečně zazněl, to je oblast zemědělství, zastropování plateb, kdy my máme jako Česká republika speciální podmínky a zkušenost s většími celky družství, které se u nás z nějakého historického důvodu prostě osvědčily, ale společná zemědělská politika, tak jak je teď formulována, zdá se, že tohle to nechce reflektovat. Říká Pavel Svoboda, Křesťanská a demokratická unie. A stejná otázka, tedy poprosím o odpověď na otázku Lídy Rakušanové, Ivan David, Svobor a přímá demokracie, Tomio Okamura. Já odpovím na nejvyšším možném stupni obecnosti, a sice nám musí jít o to, aby se lidé v naší zemi měli co nejlépe, to je český národní zájem, nebo tím... Co to znamená mít se co nejlépe? No, nejenom po materiální, ale po duchovní stránce. To znamená, aby lidé cítili pohodu a cítili jistotu do budoucna, přiměřenou jistotu, aby jim to dávalo příležitost k přesvědčení, že budou mít kvalitní životy v budoucnosti. Aby nežili s pocitem, že jsou ohroženi a podobně. Myslíte, že s takovým pocitem teď žijí? Nebo většina teď? Já bych řekl, že do jisté míry ano, a že to je jeden z důvodů, proč například mladí lidé neuzavírají jaksi pevné svazky, protože nemají jistotu, zda to, jak žijí dnes, budou mít takovou příležitost ještě do budoucnosti, takže žijí důsledně v přítomnosti a minulost, tedy budoucnost, se jim jeví jako nejistá.
Dovolte ještě otázku, zvýší se ta jistota, po které voláte třeba tím, že bude v Česku referendum o vystoupení z Evropské unie? Referendum o Evropské... Já si myslím, že to je součást demokracie, aby lidé měli právo rozhodovat o všech důležitých otázkách. Otázka zněla, jestli se tím zvýší ta jistota, po které voláte. No tak samozřejmě, pokud by byli všichni v koncentračním táboře, tak budou mít jistotu natrvalo. Takže samozřejmě budou vědět, jaký je ten režim a v kolik ráno se vstává, že se 12 hodin pracuje a tak dále. Takže pokud tady má být jaksi přiměřená úroveň svobody a demokracie, tak samozřejmě musí být umožněno lidem také to, aby se mohli vyjadřovat k tomu, jak má vypadat prostředí, ve kterém žijí, včetně teda prostředí sociálního a včetně institucionálního zabezpečení země, v které žijí. A pokud se jedná o evropský zájem, pochopitelně nemůžeme žít v klidu a s jistotou do budoucnosti, pokud v okolních zemích Evropy nebude také stabilní sociální prostředí. Děkuji. Ivan David Svoboda a Přímá demokracie Tomio Okamura. Tahle otázka Lídy Rakušanové vyvolala kromě tedy odpovědí, k nímž jsem vás vyzval, ještě další reakce. Jaroslav Dvořák, SPOZ Praha, Národní socialisté. Děkuji, já bych jenom tady tu podotázku rozvedl. Domnívám se, že zájmy Evropské unie jsou blížší zájmům od spolku Německo-Francie a v tomto úhlu pohledu pak české národní zájmy musí proti těmto zájmům obstát. To si myslím, že je úkol českých národních zájmů. Děkuji. Co se proto dá dělat? Dá se proto, myslím si, uspořádávat příjemné koalice v rámci V4 plus Rakousko. Tam já vidím jakoby cestu v uvozovkách z města, protože jak historicky, tak i v současné době v rámci té migrační krize si myslím, že to funguje skvěle lépe než samotnou Evropskou unii. Jenom doplňující otázka. Můžou se české národní zájmy prosazovat lépe jinde než v rámci Evropské unie, kde je princip jednoho hlasu pro každý členský stát? Já věřím, že určitě a osobně se domnívám, že návštěva premiéra Babiše ve Washingtonu je mi toho důkazem. Děkuju. Další reakce Petr Cibulka, Volt je pravý brok, www.cibulka.net. Já se domnívám, že alternativou k Evropské unii, pokud se jí nepodaří reformovat ve Švýcarskou konfederaci svobodných občanů, je Evropské společenství volného obchodu. To je opravdu pouze ekonomická struktura, tam žádné politbyro z Bruselu nezasáhne. A já se domnívám, že pokud se ukáže, že Evropská unie je nereformovatelná, to je opravdu bolševická pakáž a samý fízel rusky. Když se podíváte na tuto knihu, Marx a Satan, tak pochopíte, pokud si ji přečtete celou, pochopíte, co je to Evropská unie a do čeho nás vede. Takže tomu je třeba klást odpor a já jsem přesvědčen, že jsou prostě jiné možnosti ke štěstí, ale samozřejmě pokud zůstaneme v tom státě, ve kterém jsme a nedokážeme ho ani sami změnit, to znamená, dneska jsme v kriminálním státě, vládnou nám zločinci, dokonce trestně stíhaný premiér. Pokud v tomto kriminálním státě ty poměry nedokážeme změnit, tak pak samozřejmě nezměníme ani Evropskou unii, protože ta nám v těchto věcech rozhodně nepomůže. Pane Cibulka, nesouhlasím s tím, Jaroslav Dvořák, národní socialisté. Bych to chtěl zdůraznit, děkuji. Pavel Svoboda se hlásil o slovo. Pavel Svoboda, Křesťanská demokratická unie. Já bych na pana Cibulku už z příkladů Polska a Maďarska vidíme, že pokud někde začínají kvést autoritářské prvky, tak Evropská unie k tomu nemlčí, takže není pravda, že není zastání na evropské úrovni. Můžu reagovat? Jednou větu, prosím, Petře Cibulko. Nikdo není autoritativnější režim v Evropě než Evropská unie. To je bolševická banda kriminálníků, ruských fízlů. Zkuste se naučit pracovat se siderickým informačním kývadlem. Vy ho máte pořád, pane Cibulko? Pořád, já s ním spím. Ne. A jak spíte? To byl vtip samozřejmě. Jo, promiňte. Já jenom to doplním. Zkuste najít kivadlem jediného evropského politika, který není ruský fízel. Nikomu se to zatím nepodařilo, už to zkouší 15 let. Budete to muset, pane Cibulko, zkusit na mě. To bych dopadl.
Dobře, Tomáš Kotora pro zdraví a sport. Já bych se s dovolením vrátil k tématu debaty. Doteď jsme si neskákali do řeči, já doufám, že to tak i zůstane nadále. Vrátil by se k tomu, k čemu my nebo vůbec můžeme prospět té České republice. My si na rozdíl, my jako pro zdraví a sport si samozřejmě myslíme, že by Česko mělo zůstat v Evropské unii. Samozřejmě referenda jsou krásná věc, ono záleží, jak položíte otázku a jak případnou otázkou, respektive trošku zmanipulujete odpověď. My bychom chtěli, aby Česká republika zůstala v Evropské unii, chceme, aby se Česká republika více přiklonila k zemím Vyšegrádu, protože máme spoustu věcí společných a případným Brexitem, ke kterému pravděpodobně z největší pravděpodobností opravdu dojde, se výrazně změní situace v Evropě, změní se rozložení sil v Evropě mezi Německem, Francií, dojde k výraznému posílení Polska a tím pádem i k posílení zemí Vyšegrádské čtyřky. A my doufáme, že jako Česká republika budeme u toho a že na tom dokážeme něco vytěžit. Rozumím, Vyšegrádská čtyřka, není to málo? Samozřejmě, že to není málo. My bychom byli rádi, aby Česká republika byla vnímána jako velice silný stát v rámci Evropské unie, protože máme co Evropské unii nabídnout. Na 10 milionů obyvatel jsme velice chytrý národ, vzdělaný národ. A byli bychom, jak se říká, na úrovni Švýcarska, kdyby se v České republice tolik nekradlo. Posloucháte společnou debatu Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Eurovolby 2019. Společné vysílání Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Další otázka, kterou určitě rozvíříme další zajímavou debatu ve společném vysílání Radiožurnálu a Plusu, vychází z toho, že v České republice panuje představa, že jsme taková slabá země, ostatně i z některých vašich odpovědí to tak vypadá, že v Evropské unii nedokážeme nic prosadit a takzvaný Brusel nám diktuje. V čem je podle vás problém? V čem je chyba? Začnu u Andreje Bichlové, Demokratická strana zelených za práva zvířat. Tak já si úplně nemyslím, že nám Brusel nějak diktuje, nebo můžu poprosit ještě jednu otázku? Že tady panuje přesvědčení, že jsme taková slabá země, která nedokáže nic prosadit a že nám Brusel diktuje. Ano. Tak slabá země si myslím, že určitě nejsme, i když teda před Lisabonskou smlouvou byl teda náš stav opravdu lepší. Zrušením práva veta teda se to výrazně zhoršilo. Nicméně byla bych určitě proto se vrátit před tu Lisabonskou smlouvu. Takže vypovědět Lisabonskou smlouvu a začít nějak jinak? Vrátit se před ní. Vrátit se před ní. Dobře, děkuju. To byla Andrea Bichlová, Demokratická strana zelených za práva zvířat. Přeskočím na druhou stranu našeho řečnického pultu k Pavlovi Svobodovi, Křesťanská a demokratická unie. Nic jako diktát Bruselu neexistuje, v Bruselu nepřistáli žádní marťani. Na to se ptám, v čem je ta chyba, že si část veřejnosti myslí, že nám Brusel neustále diktuje? Já myslím, že to souvisí s nízkou informovaností vůbec o tom, co se v Evropské unii děje. Podívejte se, nedávno v nějakém mezinárodním průzkumu zrovna čeští europoslanci byli vyhodnoceni jako druhá nejvlivnější skupina europoslanců mezi těmi 751 europoslanci vůbec. Já jsem si taky na svojí kůži na takovém malém tématu, jako je ukončení střídání letního zimního času, sám zkoušel, že tuhle tu myšlenku, která na začátku byla posmívaná, tak jsem okolo ní získal napříč politickým spektrem podporu, takže to vedlo vlastně až k legislativě, která teď finišuje, takže i když prostě jsem začal téměř sám, tak se dá myšlenka, která nalezne podporu, prosadit, a to mluvím jaksi o člověku, jako jednom člověku, jako jsem já. Když už jste o tom začal, pane europoslanče, k čemu byste se tedy přikláněl ve chvíli, kdy bude možnost, aby zůstal ten čas nebo ten druhý čas, nebudu jim záměrně říkat zimní a letní, na úrovni rozhodnutí národního státu? Tak s nadsázkou mi dovolte říct, že důležité je, abychom na konci toho procesu neskončili ani s moskevským, ani s pekingským časem, ale musíme to poskládat nějakým takovým způsobem, aby ty časy logicky na sebe navazovaly ve smyslu přirozených vazeb mezi jednotlivými státy. Dobře, vracím se k té otázce, co je to podle vás ten diktát Bruselu? Proč tady, pane Cibulko, panuje představa, že nám Brusel diktuje? Já jsem přesvědčen, že to souvisí s bezmocí občanů. Všichni čeští občané ví, že proti kriminálnímu státu jsou naprosto bezmocní. Tady se krade už 30 let beztrestně po miliardách
A občané, přestože všichni to odsuzují, nemohou s tím nic dělat. A samozřejmě vláda, která je nenáviděna, to myslím, nemyslím teďka pouze Babiše, starého STBáka, ale všechny vlády, ty mají stejně minimální mandát. Já nevěřím těm falešným průzkumům veřejného mínění. Pojďme zkusit mluvit o lidech, kteří tady jsou, aby mohli na to reagovat. Pokud česká vláda nemá mandát od svých občanů, protože každé volby, jak jistě všichni víme, jsou sfalšovány, tak samozřejmě nemá mandát ani proti Bruselu. Je slabá nejenom jako taková vůči nám, ale je slabá i vůči Bruselu. Pokud nepřejdeme na Švýcarskou konfederaci svobodných občanů, žádná vláda nebude mít sílu Dovolte se postavit Bruselu. Moderátorskou reakci. Ano? Zatím nikdo neprokázal, že by nějaké volby v České republice byly sfalšovány. No, to je vládnoucí zločinci to prokazovat nebudou. Petr Cibulka. Ivan David, stejná otázka, svoboda a přímá demokracie, Tomio Okamura. Z čeho vyplývá ta představa, že nám Brusel diktuje? A nebo to není představa, je to pravda? No, některé představy mohou odpovídat pravdě a řekněme si rovnou, že pokud téměř 2/3 všeho, co se projednává v poslanecké sněmovně, vyplývá tedy z evropských návrhů a jaksi z povinnosti je implementovat do českého práva, tak nebudeme se tvářit, že to není žádný vliv. A pokud jde o to... Pardon, jenom podle parlamentní knihovny je to zhruba 30-40% těch zákonů, které mluvíte. Já jsem slyšel číslo 58%. To samozřejmě je otázka, jak to kdo počítá, z čeho to počítá, jestli to je jaksi objem těch věcí. Já vám rozumím, mě jenom zajímá to, že přece u všech těch jednání jsou čeští politici, vrcholní politici, kteří by měli silným hlasem, anebo se silným hlasem ve spolupráci s ostatními, podobně smýšlejícími státníky, do těchto věcí mluvit. Oni to tedy nedělají? No, jestliže jsme přijali to, že evropská legislativa je nadřazená té domácí, tak to můžeme dělat, ale už jaksi a priori se musíme podřizovat tomu, co přichází z Bruselu. Takže samozřejmě to lze komentovat, lze s tím nesouhlasit, jak bych citoval klasika, to je tak všechno, co s tím lze dělat, protože jestliže se obecně k něčemu přihlásíme, tak můžeme mít dílčí výhrady, ale obecně platí to, k čemu jsme se přihlásili předtím. Ivan David, Vladan Ševčík, Moravské zemské hnutí. Já bych tady chtěl odmítnout tady ty konstrukce, jo, že jsme prostě z toho procesu nějakým způsobem vyviněni. U všech tady těchto jednání jsme v Radě Evropy. Jo, máme prostě jednoho svého zástupce z 28 v Evropské radě. To stejný, máme tam svého ministra za tu konkrétní, jo, za ten konkrétní resort. Máme tam 21 poslanců, kteří když se domluví s většinou, tak zase prosadí to, co je správné, to, co si myslí většina. A myslet si, že já nevím, belgický rohlík je jiný než náš rohlík, co se týče, řekněme, kvality, tvar samozřejmě a tak dále, má třeba jiný, jo. Ale prostě to, že Belgičan chce žít jinak než člověk u nás nebo v Polsku nebo někde jinde, to je prostě nesmysl. Jako dělat to na to, že jenom my jsme něco speciálního a chceme něco jenom speciálního, to je přece hloupost. Jsme v Evropě, vzájemně se ovlivňujeme tady už 1000 let a ty základní věci máme společný a na těch bychom měli pracovat. Říká Vladan Ševčík, Moravské zemské hnutí, Radek Kňava pro Česko. Je to představa anebo skutečnost, že nám ten takzvaný Brusel diktuje? Já si myslím, že to je opravdu jenom představa a je to představa vyvolaná často nějakými výmluvami našich zástupců, třeba zákonodárců tady u nás v Čechách, kteří někdy jsou málo kreativní v tom, aby hledali, jak naplnit to nařízení v té normě, aby to odpovídalo zdravému selskému rozumu. Takže si myslím, že to je dílo té výmluvy. A dovolím si tvrdit, že to není jenom české specifikum, možná u nás je to více než v jiných zemích, ale i v jiných zemích jsou podobné názory, když se bavím s kolegy z Belgie, z Velké Británie nebo i z Německa, tak mi říkají častokrát podobné stesky na to, jak ten Brusel něco diktuje a my vlastně to nemůžeme ovlivnit. Takže nemyslím si, že to je vyloženě jenom české specifikum. Děkuju. Jaroslav Dvořák, SPOZ Praha, národní socialisté. Děkuju. Já se pokusím mluvit za sebe. Příklad. Angelina Merkelová si pozve migranty k sobě do Německa. Z toho problému se najednou stane evropský problém a my ten problém máme řešit. Protože se k nám připojili státy V4, tak jsme
řekněme, že Česká republika to odrazila, ale dokážete si představit, jak by to vypadalo, kdyby jsme v tom zůstali sami. A to je podle mě klasický příklad toho politického bruselského diktátu. Děkuji. Kterému jsme ale, jestli vám dobře rozumím, odolali a obstáli, ale právě proto, že jsme se tedy spojili, když přijmu tuto optiku s ostatními některými státy Evropské unie. No ale stejně ten princip, že z německého problému se udělá evropský problém a my ho máme svým způsobem pomoct konsolidovat nebo řešit, byť s tím politicky nesouhlasíme, tak je z toho udělaný etický morální problém České republiky jakožto člena Evropské unie. A já to vnímám jako pádný příklad toho politického diktátu. Pavel Svoboda chce reagovat? Tak takhle to vůbec nebylo. Z evropského problému se stal německý problém a zpětně evropský problém. Evropský problém to byl tehdy, když ti nelegální migranti přišli do Evropy a Německo na žádost Maďarska a Rakouska otevřelo své hranice a potom se zpětně řešilo, jak to dál řešit. Prosím, nepřekrucujme fakta. Tak, myslím, že Tomáš Kotora pro zdraví a sport se chce ještě přidat do debaty? Samozřejmě, já bych chtěl říct, že samozřejmě jako diktát Bruselu, že to tak taky úplně není pravda. Ale musíme si říct, jestli podmínky, které Brusel stanovuje pro jednotlivé země, tak jestli někdy jsou přínosem a někdy třeba ne. Přínosem třeba budou, pokud nám Brusel bude vytýkat, že u nás soudní jednání... Pardon, jenom abych si to dovedl představit. Brusel je tedy podle vás kdo? No, tedy Evropská unie teda. Budu říkat, jak říkají přesně, že Evropská unie, pokud nám něco nařizuje, tak pokud nám Evropská unie nařizuje, že třeba máme zkrátit doby jednání našich soudů, tak je to asi v pořádku, protože to zřejmě vnímá jako velký problém, který brzdí rozvoj České republiky. Samozřejmě, pokud nám nařizuje, jak se co má jmenovat a jestli budou olomoucké sirečky, olomoucké, tak samozřejmě je to úsměvné a bohužel se k nám mnohdy právě dostanou jenom tyto informace a ne o tom, jako co po nás Evropská unie chce dobrého. Pokud po nás Evropská unie chce výraznou kontrolu našich dotací, no tak je to přeci jenom v pořádku. Dotace můžou být dalším tématem, ke kterému si za chvíli dostaneme. Ještě tedy poprosím o reakci na toto téma Ivan David. No, není diktátem například to, že byly zrušeny některé normy na kvalitu potravy, například u zenin, a teď poslanci se chlubí, že už léta řeší dvojí kvalitu potravin a mohou to řešit ještě mnoho dalších let. Jestliže tedy Evropská unie toto nám nadiktovala, že budou zrušeny ty normy, to znamená, že kvalita je nezávazná, nebo že ty normy jsou jaksi nezávazné, tak to je přece diktát, protože s tím těžko asi budeme souhlasit, jestliže vede k tomu, že dotace na hektar u nás jsou 224 euro a například Belgie to 400 euro, tak to bylo rozhodnuto někde jinde. Nás to poškozuje. Není to diktát, chceme říci, že jsme si to rozhodli sami, že teda tou jednou 28, jak tady bylo argumentováno, můžeme dosáhnout naplnění vlastního zájmu. To snad ne, to asi těžko. Slyšel jste o takzvané špekáčkové vyhlášce, která platí v České republice a která určuje kvalitu špekáčku, nebo chcete-li vůstu? To se týká pouze špekáčků a jestliže vyrábíte nějaký hnus, který jako špekáčky vypadá, tak se nesmí jmenovat... Pardon, to se týká asi 30 uzenin v České republice. Tak se nesmí jmenovat špekáčky a to je asi tak všechno. Já jenom, že je to norma, která je výrazně přísnější. Oproti... Ano, je skoro tak přísná, jako ta, co byla zrušena. A... Tak vidíte. No dobře, ale to se týká jenom špekáčku. Ne 30 druhů uzenin. No dobře, ale těch uzenin je řádově více. Norma, kterých byla zrušena. Takže říkám, že toto bylo rozhodnutí jaksi pocházející z Bruselu, že ty normy buď to budou nezávazné, nebo nebudou platit. A víte o tom, že národní stát si může zvolit v tomto segmentu přísnější normu, než třeba doporučuje Evropská unie? Tak ať to udělá. Je to tak? To je výborná otázka, jestli ti, kteří vlastní obchodní řetězce, jestli tedy v tom sortimentu, který dovážejí, to budou zohledňovat. Do těch obchodních řetězců musí někdo to zboží dovážet a někdo ho vyrábí. Jsou často zahraniční firmy, anebo jsou to zdejší firmy, které to musí vyrábět tak, aby se to dalo prodávat tak levně,
aby tedy byly s tím spokojeny ty řetězce. Já jenom zareaguju tím, že na tohle dozírají české kontrolní orgány a pokud tedy... Spíš nedozírají, jste chtěl říct. Nevykonávají, kdybyste mě, pane Cibulko, nechal domluvit, tak byste slyšel, že pokud tu svoji práci nedělají dobře, tak je někde problém. Pojďme k dalšímu tématu, které už jste někteří z vás možná mimo děk, možná děk, naznačili. A je to dvojí kvalita potravin. Eurovolby 2019. Debaty lídrů kandidujících stran a hnutí. Co to je, dámo a pánové, že pár týdnů, i když rozumím tomu, že je to téma, kterou projednávali orgány Evropské unie, se zdá, že tím hlavním volebním tématem pro řadu kandidujících subjektů je takzvaná dvojí kvalita potravin. Má na to nějakou odpověď Andrea Bichlová z Demokratické strany Zelených za práva zvířat? Tak my v programu určitě nemáme řešení dvojí kvality potravin. Nicméně bych chtěla říct, že tady každý fňuká, jak Evropská unie já špatně to a tamto, ale že byste měl každý uvědomit, že každá reformní smlouva byla odsouhlasena členskými státy a že vlastně to, co tady máme, jsme si de facto sami odsouhlasili. Takže a na tu dvojí kvalitu potravin a na to, co bylo přijato... Na to bych akorát řekla, teda, že na tý je krásně vidět ten problém, že když se i celá česká strana spojí, sjednotí, tak de facto neprotlačí nic. Že opravdu... Není tam zajištěný úspěch jakoby v rámci, co by Česku bylo prospěšné, i když se spojí celá vlastně. Teď tam mluvíte o těch 21 europoslancích, kteří ano. Se nespojili, ale hlasovali různě? Tak já si nemyslím, že úplně. Myslím si, že hlasovali různě až v rámci toho druhého. Ano. Ne v tom prvním. Jako ten první iniciativa byla, tam byli všichni jednotní. S tím, že je potřeba tohleto jakoby zavést, ale pak někteří z toho couvli. Pak byla ta razantnější varianta a ta takzvaná měkčí varianta. Přesně. Rozumím, a to si myslím, že má zásadní chyba. Vladan Ševčík, Moravské zemské hnutí. Já možná řeknu takovou nepopulární věc, ale ve chvíli, kdy chci něco prodat, tak musím mít zákazníka. Všichni jsme inteligentní, všichni už od základní školy umíme číst, všichni to složení těch výrobků, které kupujeme, známe tam poměr masa, známe tam poměr všeho a nezlobte se, ale jogurt, který koupíte někde za 2,50, za 3 koruny, co od toho budeme asi čekat, jo? Co budeme čekat od té kvality takových výrobků, jo? A je jasné, že ve chvíli, kdy si za kvalitu připlatím, koupím naše výrobky, koupím kvalitní výrobky a o tom to je ve chvíli, kdy nekvalitní výrobky nikdo nebude nakupovat, tak prostě se prodávat nebudou a nikdo mi takzvaný, omluvte mě, šizung, prostě kupovat nebude a neprodá se. Výrobce vyrobí jen tam nebo to, co má spotřebitele. Tady už padla horší slova než šizung, nemusíte se v tomto případě, pane Ševčíku, omlouvat. Takže ideální by bylo, kdyby čeští výrobci produkovali kvalitní potraviny a obchodní řetězce je od nich za rozumnou cenu vykupovali a za ještě rozumnější cenu prodávali. Takhle jsem vám rozuměl. Tomáš Kotora, pro zdraví a sport. Já bych na to chtěl říct, že máte samozřejmě částečnou pravdu, že si za to částečně můžeme sami, protože prostě ty potraviny kupujeme. Druhá pravda je, že ty potraviny se navenek tváří, jakože jsou naprosto stejné jako ty kvalitní potraviny, které jsou někde jinde za hranicemi a ta grafická úprava obalu je mnohdy minimální. A budeme si taky muset přiznat, že ono málo kdo z nás chodí do obchodu s bílemi či s lupou, aby ty věci dokázal rozeznat a obzvlášť u starších občanů je to problém, protože prostě se to nedá přečíst. Ani já s bílými mlhy mám problém si tam přečíst ty rozdíly a to, co tam napsáno je. U nás rada je na to, aby to lidé nekupovali a aby u nás byla taková kultura, že pokud se tedy něco z takového stane v nějakém obchodním řetězci, tak je teda třeba, aby lidé ten obchodní řetězec případně bojkotovali a chodili nakupovat jinam. Ne, že ten obchodní řetězec poté, co se proflákne, že teda nabízel lidem plesnivé maso a já nevím co všechno, udělá 2 dny po té kauze, které proběhly všemi médii, slevu na máslo a celý národ tam běží nakoupit. Je to problém toho obchodního řetězce nebo toho celého národa? Bohužel je to v tomto problém toho celého národa. Říká Tomáš Kotora pro zdraví a sport. Petr Cibulka, Volte pravý blog www.cibulka.net. Děkuji. Já bych chtěl hlavně říct, že potraviny to brzy bude sekundární problém, protože pokud už 6 let neprší, protože Rusko vede klimatickou válku proti Západu a Západ Evropu nebrání, zrazený Západ Evropu nebrání, tak brzy už bude problém vůbec sehnat potraviny. Už dnes jsou potraviny v obchodech o 50% dražší než před rokem.
a to se bude rychle zhoršovat. Takže primárně zastavme ruskou klimatickou válku proti Západu, než tady vypukne hladomor, a sekundárně dokopejme tento kriminální stát k tomu, aby začal plnit svoje povinnosti. Já přece nebudu kontrolovat jako spotřebitel potravinové řetězce nebo obchodní řetězce a stát, ta kriminální organizace, to zločinné spolčení, bude se jenom paktovat s těmi zločinci, kteří nám prodávají hnůj místo potravin za předražené ceny, které nám zkracuje život a likviduje zdraví. Přece jenom stát má snad nějaké povinnosti, my jim platíme daně a stát dělá všechno proto. Jestli jste zaznamenal, v rýži, kterou jíme, je arzen. Arzen je prudký jed a tento zločinecký stát na to kašle. Takže to bychom už nesměli... Možná ke své hambě musím odpovědět, že nezaznamenal, stejně, že jsem nezaznamenal, že Rusko vede klimatickou válku. Mám se ještě asi co učit. No, dejte si na internet Klimatí česká je vajna. V azbuce nebo česky? Musí to být v azbuce, musí to být v azbuce. Ale dejte si v česky klimatická válka a vyjde vám tak 10 dokumentů o ruské klimatické válce. Ale pokud to dáte v azbuce, tak jim vám vyjede snad 50 nebo 100. Dobře. A to je to, před čím nás novináři chrání, abychom se nedozvěděli žádnou informaci, proč 6 let neprší v Evropě a normálně prší v Rusku. Možná proto, že většina novinářů ještě zveřejňuje ověřené a věrohodné informace. No, ale ty jsou na ruském YouTube. To je z ruské televize. Tomáš Kotora pro zdraví a sport. Ne, já jenom, když to tak poslouchám ohledně té ruské klimatické válce, jsem úplně nepochopil, jestli na těch serverech, když to tam teda rusky napíšu, byť rusky umím, chodil jsem tam dokonce na základní školu, že jestli se oni přiznávají teda k té klimatické válce, nebo ne, protože... To vám odpovím. Oni samozřejmě jsou to Rusové, takže asi 3/4 těch dokumentů říká, že klimatickou válku vede Amerika proti Rusku a Rusko se pouze brání, takže u nás neprší. Ale zhruba čtvrtina říká, že obě dvě strany jsou v tom angažovány. Ono to byla, pane Cibulko, trošku taková, jako, jak to říct, otázka, spíš jako jsem to chtěl malinko zlehčit. Nicméně my ten problém vnímáme. Hladomor nezlehčujte. Ne, my vnímáme samozřejmě jako pro zdraví a sport, my samozřejmě vnímáme problémy klimatické, vnímáme samozřejmě problémy hlavně teda se spodní vodou. Já jsem úplně nezaznamenal tedy, že by zatím byl úbytek výrazného deště. Ono to totiž souvisí s tím, jak se hýbe zemská osa, každý 40 let se trošku mění počasí. Má to trošičku jiné důvody, než které vy říkáte, ale třeba kvalita spodních vod a nedostatek spodní vody my jako problém vnímáme. Když dovolíte, pánové, dámo a pánové, vrátím debatu zpátky k té dvojí kvalitě potravin. Jenom Petru Cibulkovi bych řekl, že Český rozhlas nebude souhlasit s útoky na Rusko, jenom protože je to Rusko. Jenom abychom si rozuměli. Radek Kňava ale pro Česko. Ale já mluvím o ruských dokumentech, které tohle potvrzují. Já mluvím o českém rozhlase. Radek Kňava pro Česko. Tak otázka zněla na téma dvojí kvality potravin. Ono je to, myslím, v Čechách často zaměňováno s bezpečností potravin. Znamená bezpečnost potravin u nás, pokud se tady budeme bavit o té kauze, která byla ohledně masa, tak není tématem pro dvojí kvalitu potravin, protože dvojí kvalita potravin je primárně právě o tom značení, jak tady říkal pan Kotora. Samozřejmě dvojí značení potravin podobných, ne-li stejných, byť s jiným složením je určitě problém. V této chvíli máme to nazvané jako nekalou obchodní praktiku, což je, myslím, v pořádku. A naopak mě ten výsledek hlasování nebo té směrnice o dvojí kvalitě potravin přijde vlastně jako dobrý výsledek, protože nám dává tu volnost, aby my tady v Čechách jsme si výrazně zpřísnili podmínky pro potraviny v České republice. Takže já to de facto vítám. Jenom dodám, že takzvaná dvojí kvalita potravin se týká zhruba tak 1% veškerých potravin, které produkuje Evropská unie, necelého 1%. Jaroslav Dvořák, SPOZ Praha, národní socialisté. Děkuji, já teda se pokusím odpovědět, proč to tady ve společnosti tak rezonuje, respektive proč to tady mají politické strany jako své hlavní volební téma taháky, tak si myslím, že ten problém je tady dlouho se neřešil. A dle mého soudu to reprezentuje takový ten princip dvourychlostní Evropa v rámci politických aktivit nebo stylu, tak já to vnímám jako standardní kopie dvoujakostní Evropa. Prostě jsou některé státy a někteří občané prostě privilegovanější v jistém smyslu a někteří hold méně. Děkuju. Děkuju. Ivan David, Svoboda a přímá demokracie, Tomio Okamura. Já souhlasím s předřečníkem,
v této věci. Jinak samozřejmě potravinám rozumí každý, protože všichni jíme a proto je to všem lidem blízké. Takže je to vhodné téma a ti, kteří v Evropském parlamentu působí, se jaksi velmi zaštiťují tím, co všechno dokázali, tím, že léta jako usilují o jaksi korektní přístup ke kvalitě potravin a korektní přístup těch firm, které vyrábějí. A jaksi už neříkají, že to, čeho dosáhli tím obrovským úsilím, že toho v podstatě není tak mnoho. Že to je v podstatě, jak vy jste i naznačil, záležitost ne úplně nejvýznamnější. Čili to je asi ten důvod, proč se o tom tolik hovoří. Děkuji Ivanu Davidovi, Pavel Svoboda, Křesťanská a demokratická unie, Československá strana lidová, dvojkvalita potravin a vaše hlasování. My nejsme úplně spokojeni s tím výsledkem, kterého bylo dosaženo. Na druhou stranu je to alespoň nějaký výsledek, který nám umožňuje sankcionovat zlovolnou dvojí kvalitu potravin. Na druhou stranu je potřeba se ještě podívat také na to, že řešení tohoto problému může být i v rukou jednotlivých států. Nám například nikdo nebrání v tom, abychom si tam, kde je to možné, nastavili národní standardy kvality potravin, stejně jako Rakousko nebo Německo, a prostě spoustu těch problémů bychom odstranili. A konečně je zvláštní, že se to opravdu stalo tématem evropských voleb a to jako, že tady premiér distribuje vegetariánské uzeniny, že ano, promiňte mi tu nadsázku, že jo, ale masné výrobky téměř bez masa, nad tím, jak si se většinová populace, zdá se mi, málo zastavuje. Tady jenom pro, vím, že to byla nadsázka, ale premiér nic nedistribuje. Jsou to firmy, které jsou dnes ve svěřenském fondu, abychom byli přesní. Směje se Petr Cibulka. Ministr zemědělství Miroslav Toman připravil novelu zákona o potravinách, která by měla sankcionovat tu takzvanou dvojí kvalitu potravin. A to výskyt těch méně kvalitních na českých pultech pokutou až do 50 milionů korun. Je vám jasné, a obracím se ještě jednou na Pavla Svobodu, komu by ta pokuta hrozila? Tam je formulace tomu, kdo uvádí na trh. Kdo to tedy je? Je to výrobce, je to distributor, je to prodejce? Já tím trhem rozumím ten malospotřebitelský trh. Ne, že pokuta hrozí tomu, kdo uvádí ty méně kvalitní potraviny na trh. Všichni tři. To by mohli být všichni v tom případě. Jaroslav Dvořák, SPOZ. Já to chci glosovat slovem, stejně je to pozdě. Ty proevropské strany, které Evropskou unii její principy vždycky tak morálně hájily, tak v tomto zásadně selhaly a podle mě pozdě dohání tento vlak. Děkuju. Děkuju. Ještě nějaká reakce ke dvojí kvalitě potravin? Ivan David? Já myslím, že se to týká všech, kteří uvádějí na trh. To záleží na tom, jistě to má nějakou definici právní, ale pochopitelně, že na trh to jak si uvádí jak výrobce, tak distributor, tak i prodejce svým způsobem. A všichni by měli být sankcionováni, protože všichni by si měli být vědomi toho, že tedy jednají v rozporu s pravidly, které byly stanoveny. Děkuju. Tomáš Kotora pro zdraví a sport. Jste mi přesně sebral tu větu, kterou jsem chtěl říct. Já bych pevně věřil, že by to měli být všichni. Aby to nevyráběli, nedistribuovali a neprodávali. To znamená, aby to byly všechny složky. Dobře, Petr Cibulka. Já bych jenom jednu větu. Já se domnívám, že toto téma je zástupné. Západ je ve třetí světové válce s Ruskem. To je ta Gerasimova hybridní válka 2011-2038. Za pár let to vypukne v ostré fázi v Evropě. A aby se v Evropě nemluvilo o důležitých věcech, včetně ruské klimatické válce, tak se bude mluvit o dvojí kvalitě potravin. Posloucháte společné vysílání Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus, první předvolební debatu před volbami do Evropského parlamentu. Eurovolby 2019. Debaty lídrů kandidujících stran a hnutí.
Zaznamenali jsme i ve zpravodajství Českého rozhlasu, že česká eurokomisařka pro spravedlnost, ochranu spotřebitele a rovné příležitosti Věra Jourová varovala před organizovanou dezinformační kampaní. Jejímž cílem je snaha ovlivnit nadcházející volby do Evropského parlamentu. Vy jako kandidáti do Evropského parlamentu jste se setkali na vlastní kůži s pokusem o dezinformace a ovlivnění volební kampaně? Pavel Svoboda, Křesťanská demokratická unie. Ano, já jsem se s tím setkal na vlastní kůži, kdy Tomio Okamura prohlašoval někde na sociálních sítích či kde, že několik poslanců, včetně mě, hlasovalo pro jakési sankce proti České republice, i když se ukázalo, že onen dokument zaprvé není schopen ustanovit jakékoliv sankce proti České republice a že já jsem dokonce hlasoval proti tomu dokumentu, tak to mi o komoru to nezajímá, tak jsme ho zažalovali. Je to podle vás organizovaná dezinformační válka, jak o ní mluví Věra Jourová, a nebo prostě výrok jednoho politika, kterých jsou desítky? Já nevím, jak je a zda je Tomio Okamura napojena na Rusko, ale extrémní pravice dost často bývá napojena na kremelský režim, takže možné to je, ale já to nevím. Říká Pavel Svoboda. Jaroslav Dvořák, SPOZ Praha, národní socialisté. Děkuju. Já budu mluvit o své vlastní zkušenosti, a to zkušenosti s Českou televizí, kde si nemyslím, že teda šlo přímo o válku, ale o zlý úmysl. Nicméně, protože je to v nějaké právní relevanci, tak to nechci dál rozvíjet, ale setkal jsem se s tím. Děkuji. Takže vy jste se setkal s organizovanou dezinformační kampaní, před kterou varuje Věra Jourová? Já jsem se setkal s dezinformační kampaní, před kterou varovala Česká televize, ne Věra Jourová. Dobře, děkuji za odpověď. Ivan David, Svoboda, Přímá demokracie. Aniž bych to chtěl zlehčovat, tak samozřejmě manipulativní informování veřejnosti vždycky tady bylo a vždycky tady bude. Nebudeme si to zastírat, že je tomu nějak jinak. A tady v tomto studiu nebude. Dobře. Já jsem neříkal, že tady. Já jsem říkal, jste říkal, že se vyskytuje. Že tady vždycky bylo. Já jsem myslel jako v České republice a určitě nejenom tady, protože zejména soukromá média mezi ty asi Český rozhlas nepatří, že? Tak soukromá média jistě si nepořizují ti vlastníci jenom proto, aby mohli jaksi objektivně a nezávisle a vyváženě informovat, ale určitě mají na mysli nějaké svoje zájmy, které tedy jaksi vtělují do své činnosti. Takže to tady bude vždycky a je otázka, na koho má být jaksi zaměřeno to tvrzení paní Jourové, taky nevím, jak je dezinformace definována, neboť jsem v České televizi viděl jakéhosi pana Vrábela, který dostal asi něco přes 7 milionů na to, aby tady zkoumal dezinformace v České republice, a z toho jeho vyjádření bylo zřejmé, že se nejedná o nepravdivé nebo zavádějící informace, ale že se jedná o jiné názory, než které jsou žádoucí z hlediska toho, kdo si teda tu jeho činnost jaksi objedná. František Vrábel je, pokud vím, datový analytik, má firmu Semantic Visions a možná z titulu tohoto, tak se zabývá touto tématikou. Je tady někdo, abych tedy ostatní nezdržoval, kdo se setkal s pokusem o dezinformace a ovlivnění volební kampaně? Tomáš Kotora, ne? Ne. Nesetkám. Radek Kňava, já se s tím setkávám pravidelně formou těch řetězových e-mailů, tak tam samozřejmě je spousta informací, které jsou nepodložené. To, co s tím dělám, upozorňuji své rodinné příslušníky na to, v čem to je nepravdivé, a snažím se, aby nešířili tyto informace dál. Dobře, děkuju. Vladan Ševčík, Moravské zemské. Já k tomu jenom také něco dodám. Myslím si, že už dneska mládež je relativně gramotná tady v těchto věcech. Učí se to i ve školách, že když dělá člověk diplomku a podobně, vždycky to musí ozdrojovat, vždycky to musí být zaručené zdroje a tak dál. To znamená to, co je na internetu volně. Jo, to prostě dezinformací jsou tam hromady, jo, ale samozřejmě přece člověk nemůže věřit všemu, co tam je, v případě, že se to dotýká ho, podat žalobu. Jo, to je prostě normálně občanský spor, kdy podám žalobu. Jasně, ještě Jaroslav Dořák. Já bych tomu chtěl říct, že je těžké rozdělit a klasifikovat, co je dezinformace, kde začínají dezinformace a kde končí volební kampaň. To si myslím, že je třeba rozdělovat a najít tu dělící čáru, si myslím, že bude velmi těžké.
téměř až nemožné, pokud mohu si dovolit glosu Andrea Bichlová, Demokratická strana zelených. Pardon, já si myslím, že dezinformace nebo dezinformační kampaně hodně teď vydána i ze strany některých politiků, kdy třeba jsou nějaké problémy bagatelizovány. A mluvím teďka teda konkrétně o opět klimatických podmínkách, které teda opravdu, jak to říct, je opravdu potřeba na ně včas reagovat. Máme poslední šanci, mluví o tom zpráva z mezivládního panelu pro změnu klimatu a třeba od našich politiků na naší české scéně se dozvíte, že to vlastně není vůbec problém a že naopak posílit průmysl. To mi připadá taky, že se dá... Dobře, od některých jiných politiků se zase dozvíte, že to problém je, ale myslíte si, Andrea Bichlová, že je to téma pro evropského politika? Změna klimatu nebo boj s klimatickými změnami? Boj se změnou klimatu. Určitě to stoprocentně. To musí být, to je problém, který určitě zasahuje přes hranice státu a je nutné ho řešit na evropské úrovni nebo ještě lépe globální úrovni. Děkuji. Petr Cibulka, Volte pravý blok, www.cibulka.net. Jenom jednu větu. Změna klimatu je způsobena ruskou klimatickou válkou. Na ruském YouTube si to každý zjistí. To už, ale říkal. Vy jste řekl jednou větou, pardon. Ne, ale já chci reagovat na tu vaši otázku. Vy jste řekl ty dezinformační kampaně. Já jsem se setkal a stále setkávám s gigantickou dezinformační kampaní ruské vojenské špionáže GRU, kterou papouškují téměř všichni evropští politici a novináři, že ta islámská lavina do Evropy jsou uprchlíci před válkou, nebohé matky s dětmi, že tady budou obrovským ekonomickým přínosem a že budou velkým kulturním obohacením. To je smrtonosná dezinformační kampaň, která jede v ruské režii už několik let. Dobře. Závěrečné kolo otázek a odpovědí jednou větou. Pokud by vás voliči poslali do Evropského parlamentu, co byste udělali za prvé? Pavel Svoboda, Křesťanská demokratická unie. Snažil bych se o to, aby Evropská unie byla přátelštější rodině. Děkuju. Ivan David, Svoboda a přímá demokracie, Tomio Okamura. Já nevím, kam ta otázka přesně směřovala, ale je důležité se nejdříve orientovat v tom, co všechno, to je samozřejmé. A vždycky, když směřují otázky k takzvaným prvním krokům, tak je to problematické. Čili samozřejmě, že bych se snažil najít co nejlepší spolupracovníky. Děkuju. Jaroslav Dořák, SPOZ Praha, Národní socialisté. Já bych se určitě pokusil domluvit, dohodnout, dát dohromady takzvaně platformu Evropského parlamentu na půdorysu E4 a Rakouska, tak, aby jsme měli možnost a schopnost obhajovat naše národní zájmy. Děkuju. Lépe než doteď. Vladan Ševčík, Moravské zemské hnutí. Abych hnedka na začátku složil poslanecký slib a hnedka potom bych se přidal do Euro Free Alliance, které už jsme členy a s nimi bych pracoval na to, aby jsme posílili tu roli těch regionů a aby jsme v té Evropě regiony spolupracovali na základě našich zhodných vlastně potřeb, jo? Na základě toho, co potřebujeme. Kdo je takovým přirozeným spojencem Moravy v Evropě? V Evropě rozhodně Slezsko, máme velmi blízko. Určitě nám jsou blízko. To jsme pořád v rámci České republiky. Výborně, můžeme jít i dál. No, Slezsko, jsme i v Polsku, ne, že jo? Daleko větší část je, že v Polsku můžeme mít Srbskou Lužici, můžeme mít Katalánsko, můžeme mít Andaluzii, Baskicko. Tomáš Kotora pro zdraví a sport. Já osobně bych se samozřejmě nejdřív chtěl seznámit s prostředím a potom najít kolegy, se kterými by se dalo spolupracovat na prosazování bodu našeho programu. Jasně. Radek Kňava, Hnutí pro Česko. Velmi podobně jak pan Kotora, navázal bych spolupráci, kontakty s Čechy, které máme v Evropské komisi, na stálém zastoupení, to znamená v Bruselu, abychom měli tam dobrou českou mafii. Děkuju. Petr Cibulka, Volte pravý blok, www.cibulka.net. Děkuju. Na našich stránkách www.cibulka.net je kompletně náš volební program, ale jenom k té konkrétní věci. V Evropském parlamentu bych se pokusil najít lidi rozhodnuté prosadit švýcarský model přímé demokracie, odvolatelnost politiků přímo občany. Rozumím. A švýcarský armádní systém, aby každý Evropan měl doma samopal. A poslední slovo této debatě má Andrea Bichlová. Tak já vzhledem k tomu, že naše strana teda jde do Evropského parlamentu hájit práva zvířat, tak
tedy vnímajících bytostí, kteří se nemohou hájit sami, tak jsme jejich hlasem. Takže nejprve bychom asi navázali spolupráci s ostatními smýšlejícími stranami. Rozumím a tímto vám děkuju všem za účast v debatě Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus a přeju hezký den. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.